Na dnešní vítězství 5-1 měl velkou zásluhu i golman Tomáš Fučík, který de facto až do konce držel nulu, ale nakonec tam jeden gol spadl. Tome, jaký to byl zápas? Tak zápas to byl těžký. Šlo vidět, že trošku jsme byli hlavama trochu dole z toho zápasu s Beránek, který nám moc nevyšel. A na ten vstřelený gol jsme se strašně dlouho čekalo a natrápili jsme se na něj, ale zaslouženě přišel. Zápětí druhej a to si myslím, že nás trošku uklidnilo a pak i ten závěr vlastně ve třetí třetině, který se nám celkem povedl a hlavně jsem rád, že to tam klukům napadalo, protože si myslím, že to určitě teď potřebujou a doufám, že se od toho odrazíme do příštího zápasu zase. Ty jsi v letošní sezóně nastoupil mistrovském utkání poprvé, protože první dva zápasy chytal Jan Brož. Nebyla trošku nervozita? Jo, určitě byla, myslím si, že, nebo můj názor je takový, že kdyby nebyla, tak to není úplně dobře, prostě bylo to pro mě, myslím si, jako důležitý zápas, hlavně jsem hrozně chtěl, aby jsme vyhráli, to bylo jako celý, abych prostě pomohl týmu maximálně a chtěl jsem hlavně, aby jsme vyhráli, takže to se povedlo, takže cíl jsem splnil svůj, který jsem si dal a jsem šťastný. Ta nemrzí ten inkazovaný gol v závěru? Protože zase na druhou stranu, ale jsi trošku odlehčil od týmové pokladny. Odlehčil od pokladny, to se asi klukům moc líbit nebude. Ale na druhou stranu beru to tak, že člověk má být pořád pokorný a já si vážím toho vítězství a prostě jedu dál. A pro mě je důležitý, že to byl úspěšný zápas pro celý tým a že jsme vyhráli. Musím pochválit tady kolegu Martina Voltra, protože správně našel, že první zápas za Chlapy si odchytal v sezóně 2012-2013, když si nastoupil do zápasu v Litoměřicích a střídal si, myslím, Filipa Novotného. Pamatuješ ještě na to, jaké to bylo? Pamatuju na to samozřejmě, tak já si myslím, že žádný hráč si nepamatuje svůj první zápas, takže určitě vzpomínám na to rád. Střídal jsem vlastně Filipa Novotného ve druhé třetině. A myslím si, že mě to tam párkrát trefilo a pamatuju si, že jsem byl též trochu nervózní, ale pár zákrokama jsem se do toho dostal a bohužel zápas jsme prohráli, takže dneska je to příjemnější určitě. Poslední dotaz, já jsem věděl, že tady máš rodiče a i přítelkyni, pokud se nemýlím, tak díval ses do hlediště mezi těch 500 lidí po očku, jestli tam někde byli? Jo, tak rodiče ty tady jsou hned, koukají na mě v úrovni brány a to jsou moji největší fanoušci, nebo prostě ty mě podporují hokejem prostě od začátku a asi nemá cenu na to téma nic víc říkat a přítelkyně zatím tady není, ale má přijet za dva týdny, takže na to už se těším. Dobrá, Tome, tak díky moc a ať se daří v dalších zápasech.